Já vás vítám dalšího dílu na hru Horizon Forbidden West a už se teďko nacházíme u vedlejšáku, který jsme vlastně v minulé epizodě načali a teďko máme tady pokračování teda, takže máme se sejít teda s Talanach, doufám, že to říkám správně, severně od, a teď to bude ještě horší, dobře, tak to radši říkat nebudu, a to tady kousíček, tady vlastně vidím toho drona, který už jsme tady v nějakým díle vlastně to sundali. Jo, dobrý. Tak. Teďko jsem ho nemohl najít, ale někde tady poletuje, tamhle někde. Tak, jinak jo, už se nachází tady, super. Tak, a co novýho? Thornmarsh. Quite a sight, isn't it? Never thought I'd find myself this deep into Nach territory. Have you run into any trouble? I've been keeping my head down. Had to duck into the swamps a couple of times to avoid Tanakh patrols. Well, I'm here now. So spill it. Who is Amadis, really? Like I said before, he helped me put a stop to a hunter-killer machine out in the wilds. At first, he thought I was just another hunter from the lodge who only cared about the biggest machine trophy. And I thought he was just a grouchy hermit living in the woods. But then he trusted me with the truth, told me how the Red Raids took everything from him. Seeing that side of him, I don't know, changed things. You love him, don't you? I think I might, yeah. Then why did you part ways? When he told me how he failed to save the woman from his past, I told him how I made peace with my father and brother's deaths. He realized he needed to do the same on his own. Wait. When we searched that Red Raid's battlefield together, you said he'd lost someone close to him there. I thought you meant a fellow soldier. She was. Women aren't allowed to serve in the Karja army, but Amadis kept her secret. When he left to come out west, he promised he'd send word that he was all right, but his letter never came. So you set out to find him. And when we do, I'll have words for him for leading us on this wild goose chase. Well, at least I kind of understand now. Amadis thought Nessa died on the battlefield, but when he learned that the Tanakh took prisoners back west, he kept going. So I guess now we find this prison, the Rot. I did some scouting while I was waiting. I think I might have found the way. Lead on then. Do you think Nessa might still be alive? I doubt it. Any Karja prisoners from the Red Raids would have been killed or returned home by now. Then what's Amadis after? I think he just needs to know. Prepared. Aj, aj, pastička. Ha! Over here, you flaming hunk of scrap! That's him! The Fireclaw's right on his heels. He's no match for it alone. Come on! Got you! Talana? We've got your back! Oh, daj to potvora, ne? Grab the ammo! Ježiš, co to tady děláš? A já ani nevím, co na něho platí, počkej. Mráz, jo? Jo, my ho tady nalákáme na tady to vlastně. Tak co mám za šípy, vlastně tady ty, tak já si vezmu něco jiného. Thank you.
Tady jsou ještě pastičky, tady jsou ještě pastičky. Tak pojď. Já tady tu potvoru nesnáším. Tak, ještě někde jsou pasti? Tamhle ještě jedna. Tak proč ne, viď? Dokonce dvě jsou tady. Oh, dobrý. No, jsem špatně vychytal. Ale no tak. No tak tady je past, pojď. Já už nemám munici, zrovna v pravý čas, že jo? Ty on má 1 mm. Oh, to jsme schytali trošku. Tak, co jsme měli? Vezmeme loot z té jisté potvory. Tak, jak to, že je noc? A tady nám házala šípy vlastně, tak pojď. To nám to házá trošku víc, tam jsou další výbušné věci. Tak. Přesné šípy nám tady házely. Což je fajn. Tak, to je další skřínka. Tak a ještě tady něco máme?
Tady ještě něco. A tak to jsou šípy zadarmo, jo, tak jako proč ne, že jo, nebudeme plýtvat našema surovinama. Tak, já si tady doplním léčení. Talana, I... You were supposed to let me know you were okay. I was going to send a message right after I crossed into the desert with an Osiram caravan. But when it became clear that the tunnel had collapsed behind us, I figured the only thing I could do was press on. Seeing as you found a way out here, however, clearly I was wrong. I'm sorry. The last thing I wanted was to worry you. So, you must be Amadis. And you must be Aloy. Talana's told me a lot about you. And I guess you must know about me. A little. We know you're headed for the Rot. But what are you hoping to find there? A clue. Or a shred of one. Anything about Nessa's fate. Maybe she died on the battlefield. Or maybe she wasted away in that prison. Either way, I have to know. Well, we're here now. So let's head to the Rot. I can't ask you to come with me. I feel bad enough you've come this far. I didn't come all this way just to leave you now. We'll see this through together. I know better than to try to talk you out of it. Come then. The Rot's not far. The Rot's along the shore, but we'll have to stick to the woods to avoid being seen. How did you find it? I overheard a Tanuk patrol from the nearby village talking about it. Figured it out from there. What were you gonna do if we hadn't found you? Take it on alone? I only need to question one guard. Figured I'd grab someone when they're by themselves. Well, none of us. We're getting close. There it is. The Rot. Those are Regal's rebels. They're waging civil war against the rest of the Tanakh. They must have taken over the prison. Then they would have killed any of the guards. They were my last hope of finding out if Nessa was there. Maybe not. There might still be some clue inside. Even after all this time? Aloy can see much more than you or I. And let's do it. Any scrap of hope is better than nothing. We'll have to find another way in. The front gate looks impenetrable. And there's no way we're scaling those walls. You two stay here. I'll see if I can find another way in and get that gate open. I should check around the sides. Might be a way in from the water. Tak jo. Tak, já se pomalu začnu tady označovat. To je co? Nádrž mrazy vody. OK. Tady nikdo, jo? No, chtěl jsem říct, že už jich tam moc není, ale čím jdeme víc blíž, tak tím víc se tady ukazujou. No i když jako není jich zas tak moc. Tak, počkej, tak tady je kanon. A já nevím, jestli... Jestli jako můžu jít i jako sem, jestli jsem jako... na správné straně. O, počkej. Gotta get to the main gate to let Talana and Amadis in. Eyes and ears open, soldier. You again. You get training. Oh.
Já přilákám tady toho, počkej. Kde je kámen? Kámen zde? Tak, koho jsem přilákal? No tak, toho největšího, což vlastně nevadí. Tak, zkouším toho dělat stealth. Jestli to vyjde. Zatím se mi to daří. Nevím, jestli dostanu nějaký zkušenosti navíc, asi ne, ale chtěl jsem si to jenom jako vyzkoušet. Jak moc mi to ještě půjde. Tak, ale tebe bychom si taky mohli přilákat někam. So, is the Outlander hiding out there? Doesn't feel right. Just can't put my finger on it. Přilákám úplně někoho jiného, který jde tímhle směrem, takže já se o něj postarám tady. Tak, už jde. Oh, cože? Oh, dobrý. Neprozradil nás. O, počkej, tam jsou další. Tak to ani nevím. Door's locked. Gonna have to find the key. But I should let Talana and Amadis in first. Tak, kolik jich je tady? Tady ještě někdo nahoře, ne? Není? Vypadá to, že asi ne. Everything clear? Too many whiners in the ranks. They need discipline. Tak tady už jsem byl. S tím to nic nedělá. O, asi když to máme takhle nabitý, tak to děláme rychlejš, nebo já nevím. Já to bychom museli dělat těch... O, těch likvidací několik, že jo, hned za sebou. My jsme dělali cool triky. Tak, tady už teda nikdo není, takže zbývá už fakt jenom ta pláž. Tak, jdeme na pláž.
Tak tady jsou jenom dva, ok. Jo, a tady je nějaký taky jako nějaký boss, tak počkej. Počkej. My to takhle obejdeme. Jo, ale jak se dostanu nad tebe? No, takhle nějak asi. A on už se vrací, on by to viděl, tak já počkám, až odejde někam dopryč. Tak já vidím teďko jeho trasu, což je fajn. Tak a zbývá poslední tady. Oh my god. Já jsem to celý jsem to udělal. A celý stealth. No tak, tohle je teda. Jsem se asi dobře vyspal. Tak, co dál? Truhličky samozřejmě nesmíme tady nechat, že jo. Tak, kouknu se, jestli tady ještě něco není. Tady není vlastně nic. Tady je jenom nějaký ptačisko. To si tady ulovíme, potom tady ještě něco je a... Tak. Humor. Tak a vypadá to, že tady už nejsou žádný truhly, takže už jsou tady opravdu jenom vězni. Jo, jestli to jsou vězni teda, jestli se nepletu. Tak počkej, já jsem někde ve slepý uličce, ne? Tak. Takhle a... A kde je brána? A počkej, tady ještě jedna truhla. Jo, my musíme tamhle, ok, už to vidím. Ještě se podívám, co je tady. Jo, tam se asi nedostanu, dokud tím asi neotevřu, nebo to nechápu. Jo, tady bude vchod, teda do tady té arény, nebo co to je. Tak, já tady teda pustím. Outlanders. That device is gonna call a machine. Ne, tohle ne. Tak, a co na tady to? Elektřina a mráz, ok. Co bych mu mohl dát pryč, takže dám nejdřív tohleto. Right.
To je nápad, já ho tady můžu zlikvidovat tady skrytu. O, dobře, to jsem si moc myslel. Wait a minute. Já mám plán vlastně. Tady je kanon. Nebo co to je? Tak, moc tím rychle, ale nejdem. Jo, vždycky uhne. No tak ještě tady někde, tamhle. Tady je taky kanon. Ty, ale než tam já dojdu. Nevadí, nevadí. Já ho můžu i tady odsaď. Začít bombardovat, tak pojď. To bych mohl použít tady to. Oh, jestli se dá trefím. Dobrý, dobrý, dobrý. Right. I think that's the end of it. Hey, is anyone out there? Hear that? Uf. Here. Door's locked, but that last rebel had a key on it. Freed by Karja. Have we not been humiliated enough? It's not their fault you were locked up in your own prison. I'm looking for information about a Karja soldier. She might have been a prisoner here 5 years back. Her name was Nessa. The Karja Nessa was here. I killed her myself. Nessa. I'll handle this. Go secure the grounds. It's you, isn't it? Nessa, how? It's why? Rataka. Let me get this straight. You were Nessa.
You were brought here as a prisoner during the Red Raids, and then became Tanakh? The Karja forbid women from military service. I lived my life pretending, ashamed of who I really was. But the Tanakh measure a soldier only by their strength and resolve. So I took my place among them. Nessa, Rataka, I've mourned you for 5 years. Why didn't you let me know you were alive? I had a new life. I wasn't going back. Not even for you, Amadis. If you were brought here as a prisoner, how did you become Tanakh? I knew it was only a matter of time before the Tanakh killed me and the others who were held captive. But one day, one of their soldiers stopped in front of my cell, asked how a woman had ended up fighting for the Mad Sun King. As he spoke, I realized he was once Karja. Fashaf. I heard how he fell at the embassy. He deserved a better death than that. The other prisoners he condemned to death, but he convinced the Tanakh to let me fight for my life. I won through blood and blade. I became Rataka, and never looked back. What will you do now? You've taken back the rot. My squad will ensure it stays that way. So this is it? After everything we've been through, this is goodbye. It has to be. My place will always be here, and yours is back east. I'm sorry that you've suffered. You deserve better than how the last 5 years have treated you. I'll make sure you're granted safe passage out of the lowland. Consider it Nessa's final farewell. At least now you know the truth. Somehow it hurts worse. You must think I'm an idiot. No, I just think you have a lot to figure out. I'll take you back east to the Sendim. After that, I don't know. Talana, I understand. I'm sorry it came to this. Me too. Give me an Aloy a moment. Are you all right? To be honest, no. What's going to happen between you two? I'm not sure. He clearly has a lot more feelings to sort through, and I won't be anyone's second choice. I want you to have this, for seeing this through with me. No hawk could ask for a better thrush, or a better friend. So, I guess this is it then. You're heading back east. I think I'll hang around Baron Light for a while, before returning to Meridian. If you find yourself back that way, look for me there. I will. Safe travels, Talana. Tak, to jsme měli teda. Tady ten vedlejšák. Maybe I should check in with her the next time I'm at Baron Light. Seems like she could use a shoulder to lean on. Tak a máme potom nějaký dovednostní body, tak já do příště si rozmyslím o... Jo a level up dokonce máme ještě. Nebo se mi to zdá? Teďko něco asi zabliklo. To já jsem to nestihnul. No, nevadí, kolik máme? 24 dovednostních bodů, kde jsem to zase nazbíral, sakra? To je dost? Tyjo, tak to abych popřemýšlel opravdu jako co a jak. No. Každopádně kouknu se ještě na úkoly, co tady máme. Najdi Alvu, jdi do False Edge, aby našla a získala oprávnění Omega Step soukromého bunkru, teda Faroa. Musí se Aloy vydat přes záliv do pradávných ruin San Francisca. To by mohlo být zajímavý. Tak, Farova hrobka se to teda jmenuje, ok. Potom tady jsou ještě nějaký další vedlejšáky, protože jsem začal mluvit i s těma lidma okolo, aby jsme jako měli trošičku i víc na výběr. Každopádně těch vedlejšáků je tady docela taky dost a jak vidíte, tyjo, stačí tady ten jeden vedlejšák a je to na dvě epizody, jo. Takže musím říct, že teda... Že se jim to povedlo ty vedlejšáky dělat trošičku jako víc napínavější a delší a tak, no a
No a uvidíme, máme tady ještě teda jako mapu, ne úplně zcela celou to odkrytou. A všiml jsem si, že máme tady zpřístupněný tady ten kotel a mohlo by to mít něco nějak jako nějak něco společného vlastně tady s tím Tolnekem. Takže možná příští epizodě půjdu na tady ten kotel, aby jsme měli tady toho Tolneka, vím, že o něm mluvíme už jako docela strašně dlouho, ale tady to, pokud si pamatujete, tak bylo, myslím si, že šedý a teďkon už je to modrý, takže myslím si, že už tam i můžeme. Nebo počkej. Nebo si nejsem jistý. Tyjo, teďkon si fakt nejsem jistý, protože jestli jsme tam náhodou teďko nebyli, ne? Tam se mají dát ty dva generátory nebo něco takového. Tyjo, možná, že jsme tam byli a potom jsme z toho vylezli, jestli si vzpomínáte, že tam není jako nic. Jo, to bude možná ono. Já jsem na to úplně teďkon zapomněl. No, tak. Uvidíme, naplánuju to, co budeme dělat v další epizodě, tady to máme taky ještě zakrytý, takže by bylo fajn se jako taky podívat trošku někam dál. Tady je taky Tolnek, vidím, a no je tady toho ještě dost, samozřejmě. Takže tady to teda ukončíme, takže děkuju moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce, určitě budu rád za každou podporu, za každý komentář, like, určitě dejte i odběr se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa a uvidíme se teda v dalším díle, tak se zatím mějte a čau.